Ale přátelé, tak já se nacházím v Přešticích. A že nevíte, co to mají zajímavého. Podívejte se. Je to sousoší přeštických prasátek. To je snad jediný prase, který má někde svůj pomník. Takže tady máte krásná přeštická prasátka. Černostrakaté. Krásný, krásný. Doufám, že já taky budu mít jednou takovýhle pomník někde.